Po týdenní suché příprave nastoupili Bílí tygři poprvé na čerstvý led Home Credit Areny. Kádr úřadujícího hokejového šampiona doznal řady změn. Kouč Filip Pešán přivítal na úvodním ledovém tréninku všechny posily, včetně té nejčerstvější útočníka Vladimíra Svačiny, který přišel na hostování z Třince. Do bruslí se neobul pouze Jaroslav Vlach, léčící natažené vazy. To, že odešli některý hráči za svým dalším angažmá, je věc, která je hokej běžná. Já myslím, že se s tím popereme. Některé věci jsme již zařídili, příchod některých nových hráčů, a dostanou naši hráči z loňské sezóny, kteří třeba nebyli tolik vytěžovaní, dostanou klíčovější role. Kluci mě přijali úplně parádně a já jsem vlastně dorazil už včera. Včera jsem se se všema seznámil a dneska jsme do toho vletěli z Ostra a super krátký trénink, takže všechno hraje. Teďka ještě posilovnu přežít a bude to dobrý. Vláďa byl dlouhodobě v mém nějakém hledáčku už na loňskou sezónu, protože se mi líbí jeho hra. Teď jsem rád, že jsme se dohodli na jeho příchodu k nám a měl by hrát klíčovou roli. Všechno je zatím super, úplně paradička, takže tak, jak to všichni opisovali, tak to tady funguje a vlastně byl jsem tu už na letné příprave na suchu, takže všechno fungovalo, kolektiv super a vlastně dneska první trénink, tak je super, krátký, intenzivní, tak to má být. Ta suchá příprava, oni si tady hodně všichni pochvalovali, byla to trošku změna oproti tomu, co byli zvyklí, co jsi tomu říkal ty? Tak pro mě to těž byla změna tento rok a změna v dobrom, vlastně super, ráno se to odmakalo a vlastně celý den jsme regenerovali, takže jsme mali sílu do dalšího tréninku. Přišli si myslím adekvátní náhrady, jsou to dobrý kluci a věřím, že si to sedne jako v loňské sezóně. Příprava na sezónu, ve které čeká Bílé tygry cesta za obhajobou mistrovského titulu, vrcholí. Už 2. srpna nastoupí Pešánovi šelmy do úvodního přípravného zápasu na domácím ledě s Chomutovem. O 2 dny později opět pod ještědem přivítají Mladou Boleslav. Do Ligy mistrů, ve které budou chtít minimálně obhájit loňský postup do osmifinále, vstoupí tygři 21. srpna. Na úvodní domácí extraligový duel si budou muset fanoušci počkat do 13. září. To se představí v Home Credit aréně v repríze loňského finále pražská Sparta.